s takovou někoho brzo přejedete. Dostanete pokutu. Děkuju, policisto. A dej si konečně do pucu, kamaráde. No, šéfe, přeju dobrý ráno. Co potřebujete? Hele, potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Nový značky? Žádnej problém. Jasně, vyber si design. Můžeme ti to nastříkat, jak chceš. Vyber si barvu. Díky, Vito. Takový kšefty se vždycky hodí.